To si nedovolím. Prostě já bych chtěl sedět na kraji, ale Saša mi to zakázala. Jo, no ne, právě, že my jsme si tak jako říkali, že byste měl sedět někde v tom středu. Já to nemám rád, když si moderátor o sobě myslí, že... No, ano, zbývá tady to místo. Tak tady bude, tam, mezi, tam, bude tam je paní náměstkyně, tak můžete klidně jako... Je to úplně na vás, nemá to... Nikdo to nebude nějak hierarchicky interpretovat, jenom já nechci být odpočet. My jsme si něco tady jako nemysleli. Možná pojďte se přesunout. Tak... Jo, máme být víc v kostře. Tam odstupujeme. Jak se to? Vy budete sedět na dvou židlích. Klidně paní poslanky, můžeme sedět, já se ještě se tak posunu. Ano, já jsem si závěr. Tak já si... Rozporučujeme doporučení, my se to taky... Dámy a pánové, vítám vás na dalším panelu Fóru rodinné politiky. Náš workshop má podtitul Socioekonomické dopady nedostupného bydlení. Já přečtu tu anotaci, byť je mi z ní smutno, ale to je prostě proto, že ten stav není radostný. Vlastní bydlení je těžko dostupné i pro současné třicátníky, ceny nemovitostí rostou rychleji než příjmy. Neřešená bytová otázka se promítá do vzdělávacího systému. Děti mají vyšší počet absencí, je pro ně těžké se učivo doučit, dosahují horších výsledků. Jak bude vypadat bydlení v České republice v blízké budoucnosti? Tak skutečně to není radostná anotace, ale my jsme tady od toho, abychom když ne našli řešení, tak aspoň našli to, co je důležité, to, na co se zaměřit a co je nutné pokud možno akutně řešit. Já jsem moc rád, že tady mohu přivítat hosty tohoto panelu, což jsou Zuzana Jenčke-Šteklová, náměstkyně ministerstva z Ministerstva práce a sociálních věcí, Jana Hanzlíková, taktéž náměstkyně, tentokrát z Ministerstva pro místní rozvoj, Saša Úlová, socioložka. Martin, když já mám podklady, že jsi socioložka, tak jsi socioložka. Dobře, Saša Úlová, novinářka, Martin Čimáček, ředitel Institutu pro sociální inkluzi, Jaroslav Vejmola, armáda spásy a Olga Richtrová, poslankyně Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky. Musím i omluvit jednoho z vystupujících, kteří byli anoncováni, což je Karel Kovář, náměstek z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Omlouvá se, moc rád by dorazil, ale myslím, že také spadl do nějaké karantény, takže nemůže dorazit. Nicméně hostů je spousty a ta první otázka, jakkoliv bychom se asi měli bavit primárně o těch systémových reformách, které možná už trošku moc dlouho naše společnost odkládá, tak ta první otázka by asi směřovala na koronavirovou krizi. Ono to vypadá, teď vyšly, myslím, nové statistiky nezaměstnanosti, je to pořád nějakých 3,8, jednotlivé dávky nějakým způsobem lépe či hůře fungují. Ono tak vypadá, že by na bydlení a bytovou situaci ta koronakrize neměla mít úplně žádný fatální dopad, ale zajímal by mě váš názor, jak v té oblasti bydlení, kterou vysledujete, se podle vás koronakrize projevila a stále ještě projevuje. Možná začněme od paní Hanzlíkové, Ministerstvo pro místní rozvoj, to má v gesci většinu věcí spjatých s bydlením, tak prosím o váš názor. Tak ano, funguje. Krásné odpoledne, tak já se toho velmi ráda ujmu a takhle si odsunu, abych vám moc nekřičela. Protože působím na Ministerstvu pro místní rozvoj a to právě v době, kdy zpracováváme
koncepci bydlení České republiky 2021+, takže na 10 dalších let, tak jsme samozřejmě měli spoustu analytických podkladů a podobně a do toho přišel tedy nouzový stav a koronakrize, takže jsme to velmi sledovali a očekávali jsme nějaké změny, které jsme chtěli velmi rychle ještě promítnout do té práce na koncepci a zároveň vlastně i na zákonu o dostupnosti bydlení. Ale musím říct, že ve velkých městech, jako je Praha nebo Brno, tak tam se nám paradoxně projevilo pozitivní dopady. A to proto, že vlastně začaly chybět zahraniční hosté, tím pádem se uvolňovaly byty, které pronajímatelé využívali na krátkodobé pronájmy. A tím pádem v těchto velkých městech se najednou uvolnilo opravdu velké množství bytů a i ty nájmy šly dolů. Ale to je prostě opravdu, to se týká těch velkých měst. Jinak samozřejmě v té době koronakrize to nejvíce dopadalo na sociálně slabé rodiny, nízkopříjmové rodiny a podobně, takže na ty jsme mysleli tím, že jsme zpracovali zákon vlastně COVID nájem, kde jsme se tedy snažili o to, aby v té těžké době nedocházelo k tomu, aby ještě tyto rodiny dostaly třeba výpověď z nájmu. Další, jako samozřejmě, že jsme sledovali to, jestli to povede postupně k nějakému snižování cen a podobně, ale to se do této doby teda neprojevilo. A tak, jak sledují výroky třeba ekonomů, tak můžeme očekávat nějaké mírnější změny až vlastně v příštím roce. Děkuju. To jste rovnou zmínila něco, co je strašně důležité, že zimě ty ceny na bydlení jsou tak natlakované, že i když přijde taková krize, tak opravdu to s tím příliš nezamává. Možná ještě jednu doplňující otázku. Jakým způsobem dle vašich statistik funguje COVID nájem? Na jak dlouho je a jestli s tím, jak čím dál víme, že ten podzim nebude jednoduchý, se debatuje o nějakém prodloužení nebo nějaké změně tohoto nástroje? Tak ten COVID nájem byl opravdu jakoby po tu dobu nouzového stavu s tím, že lidé, kteří neměli v tu dobu vlastně na zaplacení nájmu, nemohli dostat výpověď, s tím, že potom doba, kdy vlastně ten nájem ale museli doplatit, je do konce tohoto roku. Takže k tomu směřovala i tehdy nějaká kritika, jestli je to únosné či ne. Jenom se ptám, jestli na tento nástroj nějakým způsobem navážete nebo o tom přemýšlíte. No my vzhledem k těm statistikám, když jsme viděli, že ještě vlastně zákon běžel v tom legislativním procesu, ale už jsme dostávali zprávy vlastně z terénu, že ty pronajímatelé se s nájemci domlouvají i přesto, že ten zákon ještě nebyl platný. Takže nemáme opravdu nějaké zprávy, že by byly komplikace nebo že by se něco nedodržoval podobně a že by bylo potřeba na to nějak akutně reagovat. Děkuji za toto vysvětlení. A teď možná z jiného úhlu pohledu poprosím další náměstkyni, kterou zde máme. A to, jak z vašeho pohledu, z pohledu asi především nějakého dávkového nebo z hlediska sociálních opatření, koronakrize dopadla na bydlení a naši pohodu vlastně v našich bytech a našich domech. Tak já pokud budu hovořit za Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak co se týká čísel a dávek, tak v tuto chvíli neevidujeme žádný nárůst dávek na bydlení, ale počítáme, že bude. A počítáme, že bude pravděpodobně koncem roku, protože i když určité skupiny lidí měly velké problémy s tím, že třeba ztratili práci nebo čerpali ošetřovné, měli výpadek příjmu, který potřebují pro zajištění bydlení, tak se v těch číslech prostě na jaře ještě neprojevilo. To znamená, že ještě měli nějaké zásoby nebo jim někdo odložil nájemné a podobně. Počítáme, že ty dávky na bydlení se nám projeví koncem letošního roku. Ono také je to díky tomu, že Ministerstvo práce a sociálních věcí má i jiná opatření, která vlastně udržují ten příjem lidí, jako je například program Antivirus, který udržuje zaměstnanost v České republice. Takže to také velmi, velmi pomáhá. Nějakým způsobem jsme se snažili podpořit
podpořit i různé třeba pracovníky v sociálních službách, finančně a podobně, prostě aby určité skupiny díky tomu koronaviru nestrádaly. Takže, jak říkám, v tuto chvíli se nám to neprojevuje. Co nás osobně mrzí, a to už tady říkala paní náměstkyně Hanzlíková, že vlastně ten koronavirus vlastně vůbec nehejbnul cenama bytů. Ty ceny bytů jsou stále stejné, naopak někde pořád ještě mírně stoupají. Takže to bohužel v Praze se sice situace zlepšila, ale otázka je, jak to dlouho bude trvat. Využiju to, že tady máme paní poslankyni Richterovou, která zastupuje ve sněmovně opoziční Piráty, no tak ta otázka je zjevná, jestli z vašeho pohledu z opozičních lavic, anebo z toho, co jste projela po republice, tak vlastně ta reakce státu na koronavirovou krizi v případě bydlení měla nějaké mezery, nebo vám něco scházelo? Já zareaguju velmi konkrétním příkladem, jak zafungoval ten zákon COVID nájem. Já jsem totiž byla jeho hlasitou kritičkou, protože jsem se obávala dopadů v situaci současného dávkového systému, kdy příspěvky na bydlení se přiznávají jaksi na zaplacené, uhrazené náklady na bydlení za předcházející čtvrtletí. Na tom jsem chtěla přiblížit to nebezpečí, že lidé, kteří nebudou vůbec hradit, nebudou mít potom nárok na příspěvek na bydlení. Proto jsem si tady rozklikla odpověď, kolik bylo vlastně přiznaných těch odkladů placení nájmu. On totiž to potvrzení vydával úřad práce. A já jsem tu interpelaci, ten dotaz dávala poměrně záhy v červnu a podle údajů k 7.6. o to potvrzení požádalo 32 osob, a jenom 24 z nich ho dostalo na celou republiku. A tohle konkrétní číslo, myslím, ukazuje efektivitu toho opatření, které si vyžádalo práci celého ministerstva, jednání celé vlády, poslanecké sněmovny, kolečko do senátu a ve výsledku pár desítek odkladů hrazení nájmu. Takže vedle toho, že to opatření by vážným způsobem zkomplikovalo to, jak nám funguje dávkový systém podpory v bydlení, tak ještě ve finále bylo možná naštěstí úplně k ničemu. Takže to je jeden příklad k zákonu COVID nájem. A druhá věc, u těch dávek na bydlení, včera jsem to i byla řešit na ministerstvu práce, z terénu máme hlášeno hodně odmítání přijetí žádostí o příspěvek na bydlení. Souvisí to i se změnami v zákoně k 1. červenci, nicméně ty statistiky, které ukazují, že není nárůst žádostí, mohou být zkreslené i tím, že se snižuje ochota žádosti přijímat, i když to je protizákonné. Na to paní Hanzlíková asi bude chtít reagovat. Já zkusím zareagovat, protože, jak jsem tady už říkala, tak ty počty, my jsme to sledovali taky a přesto, že to číslo je velmi nízké, což ale na jednu stranu je dobře, tak to mělo obrovský vliv na to, že pronajímatelé věděli, že se ten zákon připravuje a reagovali na to ještě v době, kdy to bylo opravdu potřebné, bylo to rychlé a bylo to vlastně na základě toho, že se vědělo, že tento zákon stejně bude. Jako já věřím tomu a měli jsme i ty znaky z terénu, že to skutečně mělo velký dopad na to, že ty pronajímatele sami vlastně se snažili se s tím nájemcem domluvit. A musím říct, že pokud bychom tento krok neudělali a tento zákon vůbec nevydali, tak věřím tomu, že bychom čelili velké kritice, že jsme nemysleli na to, aby lidi v této opravdu kritické době nemohli prostě dostat nájem a nedostávali se ještě do daleko větších problémů, než vlastně ta situace přinášela. Já vám děkuju a rád bych to zastavil, protože bych byl nerad, abychom vlastně hned na začátku začali sporem o efektivitu jednoho konkrétního opatření, které navíc upřímně řečeno bylo důležité možná jako deklaratorně, ale vidíme, že prostě není to něco, co by zásadně přepsalo trh bydlení v České republice. A možná bych ještě poprosil o něco, co možná oproti mediálním debatám o COVID nájemné nebylo tak zřejmé a tak viditelné a tak
přítomné a to, jak to dopadá vlastně na nejohroženější skupiny a s tím, jak to skutečně, jakým způsobem se tyto skupiny potýkaly s koronavirovou krizí a svým bydlením, tak s tím nám mohou pomoci pan Šimáček i pan Vejmola. Tak poprosím někoho z vás, abyste se ujmuli mikrofonu. Děkuji za slovo, dobrý den dámy a pánové a díky za pozvání. Já navážu volně a ta odpověď na otázku, kterou kladete, se nabízí. Tak jak obvykle řešíme ty dlouhodobě nezaměstnané, setrvalé na hranici chudoby a sociálního vyloučení, tak k těm v průběhu koronavirové krize přibývají lidé, kteří se pohybují někde těsně nad pásmem rizika sociálního vyloučení. Myslím, že vláda měla s vědomím, že se jedná o stovky tisíc lidí, předcházet dalšímu propadu do chudoby, sociálního vyloučení a rizika ztráty bydlení právě u nich. O kom teď mluvím? Jsou to nejčastěji lidé, kteří nemají stabilní zaměstnání, pracují často na dohody nebo musí ty příjmy kombinovat. To znamená, že jejich hlavní úvazek, pracovní poměr nestačí, je blízko třeba minimální mzdě a nepostačí na pokrytí těch standardních životních nákladů, tím méně na bydlení. Ti dohodáři to, myslím, ukazují velmi přesně. Po dlouhé, více než měsíc trvající debatě, připomenu v dubnu, se ukázalo, že dohodářů je cirka 220 tisíc, cirka polovina z nich tu dohodu má jako důležitý dominantní příjem. Pokud po 3 měsíce trvala debata o tom, jestli těmto lidem náleží nějaká kompenzace, tak jako jiným například zaměstnancům, tak tito lidé se dostali do existenčních potíží a souvislost s bydlením je zjevná. Velmi brzy ztráceli schopnost uhradit nájemné nebo prostě bydlení jako takové. A i když ta kompenzace posléze po velkém tlaku přišla k určité části těch lidí, tak je to samozřejmě pozdě. Ti nejohroženější nečekají na reakci, která přichází po týdnech nebo měsících. Ti nejohroženější potřebují, aby v České republice fungoval stabilně dávkový systém, který sepne první den, kdy se ti lidé dostávají do krize. Jenom v návaznosti, já vím, musím být stručný, ale v návaznosti, co říkala paní poslankyně Richterová, když se podíváme na vývoj vyplácených dávek, dávka podpory v nezaměstnanosti vyskočila už v dubnu téměř o 2/3 v meziročním srovnání. To samé podpora ve hmotné nouzi. To, že se nám to zatím neprojevuje, a to navazuje na to, co právě paní poslankyně říkala a co říkali vlastně obě dámy paní náměstkyně, na dávkách podpory bydlení indikuje, jak dávky podpory bydlení s tím zpožděním nedokáží reagovat na potřeby lidí v bydlení. Je to extrémní problém dávkového systému, dlouhodobý a krize ho naprosto jednoznačně nasvítila. Musím končit, já nechci skákat do řeči, ale musím. Je opravdu hodně respondentů a myslím, že stejně tak zajímavé poznatky má pan Vimla, tak poprosím, abyste navázal pravděpodobně v podobném duchu. Ano, takže dobrý den všem. Tak my jsme v rámci vlastně našich služeb, tam byl vlastně hlavně z toho začátku, když začala korona krize, tak v podstatě se museli uzavřít služby ve smyslu, že jsme nemohli přijímat nové klienty. A vesměs to byla taková situace, kdy na ulicích a v parcích a v lesích zůstaly desítky, stovky lidí, kteří nemohli přicházet standardně na denní centra, tak jak byli zvyklí na noclehárny, že, protože noclehárny fungovaly, ale pouze jako pro tu skupinu, která tam byla 24 hodin denně, že se uzavřeli. Takže naši pracovníci, nebo nejenom naši, ale samozřejmě z jiné organizaci, chodili do terénu, aby vlastně roznášeli nejenom roušky a jídlo a další věci. A tak jsme si uvědomili, že vlastně tahle ta podpora těchto vlastně lidí, kteří jsou úplně někde, které mnohdy ani nevidíme, protože my ho vidíme, když třeba spí v parku nebo někde, ale když je v lese, ve srubu, tak o něm ani nevíme, nebo běžný člověk o něm neví. Takže myslím si, že to bylo to, co bylo jako hodně takové klíčové.
Napsal se vůbec o tom tématu a řeklo se vůbec něco o tom tématu v médiích během toho jara? Ono, tady ta věc se objevila už v minulém panelu, když jsme došli k pečujícím osobám, že sice pokrytí koronavirové krize bylo jako masivní, málo které téma bylo tak masivně pokrýváno, ale velmi rychle nacházíme některé oblasti, o kterých teda nebyla dohromady napsána ani čárka, tak se ptám, jestli to nebyl i tento případ. Jako já se přiznám, že jsem nezaznamenal, jako a to je možná tím, že se moc nedívám na televizi, nevím, ale každopádně to považuji jako za velmi jako klíčové téma, protože lidí bylo opravdu hodně a mnohdy jsou to lidé nejenom nízkopříjmoví nebo že třeba bez žádného příjmu, ale mnohdy jsou to lidé, kteří jsou hraničně, je tam nějaké hraniční omezení, třeba mentální, nebo jo, kdy to není jako jejich vina, jo, jako že jsou takhle. Takže tato podpora si myslím, že je hodně důležitá. Děkuji, možná plynule můžu navázat na novinářskou perspektivu. Když mi zakázala tě oslovat jako socioložka, tak zkusím tě oslovit jako novinářku. Saša jako jedna z mála novinářů a novinářek ještě vyjíždí do terénu a něco reálně zjišťuje. A bydlení je tvoje jedno z témat, které pravidelně pokrýváš. Tak jaký je vlastně nějaký tvůj shrnující dojem z toho, jakým způsobem jsme zvládli koronavirovou krizi a speciálně v té oblasti bydlení? Tam se někdo hlásí, teda, tak jenom, jestli to zaznamenáš. Vím o vás, hned vám dám dotaz, jenom poprosím o odpověď. Já jsem chtěla ten čas svůj věnovat Martinovi Šimáčkovi, protože se ke koroně nechci vyjadřovat. Tak ty dvě minutky, můžeš mluvit. Tak tady moje moderátorská funkce už vzala za své, ale dobře. Ne, tak já děkuju, já to řeknu jenom stručně v tom, co jsem začal. Ono se totiž přihodilo to, že ten dávkový systém se zatížil u dávky mimořádné okamžité pomoci. My jsme sledovali, jak dávka, která je svého druhu nesystémová, musela nést vlastně veškerou zátěž té akutní krize mnoha lidí. Přesto, a to souvisí s dalším klíčovým tématem, a to je samotná činnost Úřadu práce České republiky, mnoho z těch, kteří by ji potřebovali, protože jiné dávky byly nedostupné, mluvíme o tom, jak dávky podpory bydlení jsou velmi daleko v tom reálném čase, kdy je ten člověk potřebuje, tak přesto mnoho z těch, kteří by dávku potřebovali, mimořádnou okamžitou pomoc, se vlastně nedostalo k tomu, aby ji podali, byť úřad práce, a to je potřeba přiznat, otevřel elektronické podání, ale chyběly často informace těm lidem, oni se prostě nemohli dostat face to face k té informaci, jak tu dávku podat. Dávka mimořádné okamžité pomoci je to mimořádně složitě nedokládaná dávka řadou formulářů. A přesto, a to je taky důležitá poznámka, i když se mnoha lidem nebo řadě lidí podařilo tu žádost podat, tak přiznána byla nakonec cirka 60% z nich v částkách, které nepokrývají výdaje související s bydlením. Jsou výrazně pod nimi. Ta průměrná výše vyplacené dávky byla někde kolem 10 000 korun. A navíc s velkým zpožděním právě kvůli těm průtahům, které souvisí, řekněme, s kapacitou úřadu práce reagovat v těchto situacích rychle na zvýšené nápory potřeb lidí. To by mohlo znít jako taková čistá kritika úřadu práce a bylo by to nefér, protože úřad práce na to zůstává svým způsobem sám. Je to klíčový úřad, není to jenom úřad práce, ale právě i sociálních věcí s ohledem na agendy, které spravuje. A teď zase znovu opakuji, ta zátěž koronakrize ukázala, jak je nepřipravený. Je to ta klíčová instituce státu k tomu, aby odtud šla ta podpora těm, kteří ji potřebují. Děkuju. K těm systémovým věcem se ještě určitě dostaneme. Možná jedna technická věc, že skutečně mějme odpusy dále ty mikrofony, protože ta akustika asi nezvládá, když máme ten mikrofon příliš blízko. Takže... A v této chvíli jenom poprosím o otázku, prosím. Já bych se ráda tady k tomuhle vrátila, protože se tady hovoří o bezdomovcích, že vlastně bez těch sociálních služeb, že byl problém. Lidé, kteří byli vlastně, dá se říct, potřebovali mimořádnou okamžitou pomoc, tak nemohli si to vyřídit, protože úřad práce toho měl hodně. Nějak se tady pomíjí to, že tady je sociální práce obce a tyto sociální pracovníci za těmihle lidmi stáli.
My jsme byli taky v té první linii té sociální práce a řešili jsme ty lidi, kteří byli vlastně na té ulici, řešili jsme a pomáhali jsme také těm lidem, kteří potřebovali tu mimořádnou okamžitou pomoc nebo jakoukoliv diskuzi o dávkách s tím, že jsme byli zprostředkovatelé komunikace mezi tím klientem a tím úřadem práce. Já neříkám, že sociální práce vytrhne všechno. Nevytrhne, protože nás není tolik. Není to zase, už se nám ani tolik lidí nehlásí na tuto práci, jak by těch sociálních pracovníků. Nicméně je potřeba pamatovat na to, že tady ta sociální práce je. A troufám si říct za obce, že je dělaná na velmi profesionální úrovni a že pokud teda má možnost trošičku ta obec to podpořit, tak zajišťuje ve velkém tady tyhle klienty. Děkuji za tu připomínku, protože je pravda, že skutečně často směřujeme k těm věcem na centrální úrovni a zapomínáme, jak v zemi, kde je největší počet obcí na 1000 obyvatel v celé Evropě, tak jak je důležitá ta práce těch všech 6000 obcí a v mnoha případech skutečně ten starosta zastane spoustu z toho, co, nebo starosta a úřad samozřejmě, co nezvládáme třeba úplně dobře dořešit z Prahy. A tak je to možná dobře. Já děkuju za ty úvodní slova, jakým způsobem vlastně koronavirová krize ovlivnila trh s bydlením, který určitě nefungoval kvalitně už předtím. A ta další téma, vlastně naprosto logické, a to je otázka chybějícího zákona o sociálním bydlení. Já bych tady mohl číst spoustu čísel a procent, to neudělám. Snažil jsem se si najít, kolik premiéru a ministru slibovalo zákon o sociálním bydlení, ale pak jsem zjistil, že to byli všichni, tak to je asi nemusím vyjmenovávat. A vlastně poslední fáze byla, že když současná vláda, jestli to správně interpretuje, řekla, že skutečně zákon o sociálním bydlení není v dohledu, tak přešla na nějakých 15 bodů, které se měly postupně realizovat a pomoci té situaci. Tak já logicky se zeptám náměstkyň, jaká je v této chvíli situace a jaká jsou skutečně ty reálné věci, které můžeme, já nevím, třeba do konce mandátu této vlády očekávat, buď legislativně nebo exekutivně. Tak poprosím vás. Já se mohu začít, já bych to jenom malinko upřesnila, přesně jak jste říkal, vlastně ta, když to řeknu správně, tak předposlední vláda, vláda Bohuslava Sobotky, tak ta přijala zákon o sociálním bydlení, bohužel už nebyl projednán v poslanecké sněmovně. A ten zákon o tom sociálním bydlení právě zahrnoval všechno to, co, po čem je v současné době nebo v těch posledních letech voláno. A to, aby bylo jasně prostě zakotveno, jaké mají role v rámci bydlení a hlavně tedy sociálního, tenkrát sociálního bydlení stát, jaké role mají státní instituce, jaké role má obec, jak důležitá je sociální práce, jaká by tam měla být provázanost, jaká je provázanost na sociální služby a další organizace, jaké by měly být investice a financování sociálního bydlení a tak dále. Prostě to tam všechno bylo jasně dáno, jasně zakotveno. Bohužel ten zákon byl dlouhé měsíce diskutovaný, protože samozřejmě různé strany mají různé pohledy. Jsou obce, které by spíše chtěly mít samostatnější rozhodování, co se týká bydlení a jejich obyvatel. Pak jsou zase obce, které v té době, když jsme s nimi hovořili, tak které by klidně to nechali teda na tom státu, ale ať to financuje ze vším všudy. Takže tenkrát nebyla úplně jakoby jasná shoda na tom, jak by to sociální bydlení mělo vypadat. My jsme také chtěli, aby ta skupina cílová pro to sociální bydlení byla širší, jo? Protože a Dnešek ukazuje, že už se nemáme bavit o sociálním bydlení, ale že se bavíme o dostupném bydlení, protože dostupnost bydlení v České republice už je problém pro středně příjmové skupiny. Středně příjmové skupiny, když jsou to mladé rodiny, tak se hodně těžko, protože v České republice je velmi rozšířené vlastnické bydlení, na rozdíl třeba od zemí, které jsou od nás na západ, kde je spíše více rozšířeno to nájemní bydlení, tak u nás je to vlastnické, takže mladí lidé mají potřebu si kupovat převážně teda vlastní bydlení, ale prostě střední třída, především v těch velkých městech,
si to nemůže dovolit, protože ty ceny jsou opravdu vysoké, stoupají v Evropské unii dohromady s Irskem nejrychleji prostě za poslední roky. Takže to je jedna záležitost. Další záležitost je, že my se prostě opravdu domníváme, že bychom se měli vrátit k tomu nájemnímu, obecnímu nájemnímu bydlení, které by bylo dostupné, které by bylo jak cenově, tak místně dostupné. Samozřejmě také potřebujeme byty, které budou mít nějaké určité standardy, protože dneska prostě spousta lidí žije v naprosto nevyhovujícím bydlení, ať je to rozměrově, nebo ať jsou to různé plísně, různý živočichové a podobně. Určitě většina z vás s tím máte zkušenosti v rámci svých profesí. A samozřejmě důležitá, nesmírně důležitá je také sociální práce u některých skupin obyvatel, které ji opravdu potřebují. Takže to jsou všechno věci, které prostě měly tyto aspekty zahrnovat. Původně tato vláda uvažovala o tom, že tedy nebude zákon o sociálním bydlení, ale že bude zákon o dostupném bydlení, o tom asi bude více tady hovořit paní náměstkyně. Těch 15 opatření, které vzniklo na Ministerstvu práce sociálních věcí, nemělo suplovat ten zákon, který má nyní v gesci Ministerstvo pro místní rozvoj, ale mělo narychlo řešit ty problémy, než tedy bude nějaký zákon o sociálním bydlení, po kterých převážně a které vzešly vlastně z názoru obcí. Jo, ty problémy, ať už se týkaly školní docházky, dávkové politiky, tedy těch hygienických a technických standardů bydlení. Obce volali potom, že by chtěli, aby se vrátilo trvalé bydliště u lidí, kteří žijí v tom daném městě, nebo obci a tak dále. Takže to všechno zahrnulo těch 15 opatření, které prostě byly napříč všemi těmi rezorty. A těch 15 opatření mělo vyřešit tu situaci aspoň částečně do té doby s trhem z bydlení, než bude tady zákon o sociálním nebo dostupném bydlení. Omlouvám se. Neomlouvejte se, nepředávejte mikrofon, protože vy jste mě vlastně utekla z té otázky. Já jsem se ptal, to shrnutí bylo důležité, protože bez toho bychom nepochopili tu genezi toho, aha, kde jsme se nyní ocitli, ale já jsem se ptal, co je jako realistické prosadit do konce mandátu této vládní koalice. Zkuste vybrat z toho nějaké aspekty, o kterých si myslíte, že skutečně můžeme posunout dál, protože co si budeme povídat, to shrnutí toho, jak není přijímán zákon o sociálním bydlení, to už je poměrně letitá písnička. Já opravdu těžko mohu hovořit tady za kolegy z Ministerstva pro místní rozvoj. My jako Ministerstvo práce sociálních věcí prostě voláme po tom, aby byl přijat zákon o sociálním bydlení a v tuto chvíli je teda ve hře aspoň jedna poslanecká iniciativa, nebo dvě poslanecké vlastně, asi to bude paní poslankyně tady o tom hovořit, ale minimálně jedna poslanecká iniciativa v tuto chvíli, která částečně aspoň řeší bydlení a týká se bytových družstev. Jo, a to je poslanecká iniciativa, která je poslanecké sněmovně, kterou Ministerstvo práce sociálních věcí podporuje, jakýsi návrat, i když ty bytová družstva u nás existují, ale prostě nějakým způsobem v posledních letech úplně byla částečně jakoby potlačována. A je to jedno z řešení, které velmi dobře funguje i třeba v okolních státech a to vidím jako možnost, která by se dala do konce funkčního období stihnout a to je přijmout tento zákon, který je poslaneckou iniciativou o bytových družstvech. Alespoň tuto záležitost. Já vím, že se vás asi ptám více na věci, které jsou v gesci Ministerstva pro místní rozvoj, ale ono je to důležité si vlastně rozředit to na to, co skutečně je realistické, možné dosáhnout. A pak samozřejmě se zase setkáme na začátku další vlády a řekneme si, že nemáme zákon o sociální bydlení. To asi trošinku tušíme, ale co je tedy možné ještě dosáhnout? Ještě jedna věc, která rozhodně není legislativní, ale opět jde tedy především za kolegy. A to se týká dotační politiky a různých půjček. Jo. Sám pan premiér řekl, že by byl rád, aby se teďka více investovalo, takže samozřejmě pokud se bude investovat do výstavby, rekonstrukcí bydlení, tak my budeme jedině rádi, pokud se rozšíří trh s byty, hlavně s těmi nájemními a sociálními byty. Takže já osobně, pokud by se rozhodovalo o tom, které investice kam půjdou, tak bych rozhodně
větší část těch miliard, o kterých se bude rozhodovat, dala právě tady do těch podpor na rozšiřování sociálního nebo dostupného bydlení, ale i do těch půjček pro mladé lidi, protože sice Ministerstvo pro místní rozvoj dneska má tyto programy, ale opět nejsou dostatečné, nejsou vyhovující, prostě zase pro ty mladé lidi třeba ve velkých městech nejsou příliš dostupné, nebo naopak zase podpora obcím, kde se naopak vylidňují, kde mají opačný problém. Jo? Já vás zastavím v této chvíli, protože poprosím o reakci paní náměstkyni Hanzlíkovou, protože gro toho je ve vaší gesci. Je v naší gesti. Já teda děkuju paní náměstkyni, že ona to tak shrnula, takže se nemusím vracet do historie a do minulosti a můžu hovořit o tom, co je teď. Já bych ještě doplnila, protože tak, jak paní náměstkyně tady říkala, to 15. že vlastně vzniklo, jakoby, nechci říct za ten zákon, protože to samozřejmě nikdy nemůže nahradit, ale že to byla důležitá věc. Vedle toho vznikl program právě na Ministerstvu pro místní rozvoj, program Výstavba, který někdy, myslím, duben 2019 vešel v platnost a byl to program na výstavbu sociálního a dostupného bydlení. Bohužel v té době tedy tam byly dány poměrně přísná kritéria, takže v zápětí hned poté se začalo pracovat ve spolupráci s obcemi a městy na tom, aby se program opravdu více přizpůsobil podmínkám a možnostem vlastně města obcí, aby daleko víc ten program využívali. Takže na začátku letošního roku vlastně vešla v platnost novela, která opravdu to hodně rozvolnila. Taková největší kritika těch obcí byla, co se týkalo cílové skupiny, kde ta příjmová hladina se odvíjela od životního minima, což pro ty obce bylo někdy problematické udržet nebo nacházet tu cílovou skupinu a zdálo se jim hodně omezené, takže ta cílová skupina se rozšířila, dala se tam možnost výkupů vlastně nemovitostí a rekonstrukcí, to byl taky jakoby silný požadavek obcí, zmírnily se tam takové podmínky, že třeba ten bytový dům, který se rekonstruoval, tak musel být rok předtím vlastně prázdný, takže ta podmínka už tam není, platí to jakoby přímo k tomu datu podání žádosti. Takže opravdu ty podmínky se velmi rozvolnily, taky na začátku tohoto roku, hned vlastně po spuštění této změny, tak se začal opravdu ve větším počtu ty žádosti scházet. Samozřejmě ten koronavirus nějakým způsobem do toho opět zasáhl, ale věřím tomu, že teďka ty podmínky jsou ze strany města obcí vlastně přijímány pozitivně, takže ten program bude daleko víc využívaný. Ty alokace, jenom se zmíním, jak tady paní náměstkyně říkala o těch financích, tak my tam samozřejmě teďka máme alokovanou miliardu rozdělenou na sociální i na to dostupné bydlení, ale v podstatě pokud bude zájem ze strany obcí a měst, protože to je opravdu jakoby na nich a pro nás je to opravdu nesmírně důležitý prostě partner, tak ta alokace se navýší a to prostě slíbilo jak ministerstvo financí, tak o tom vlastně hovořil i pan premiér. A už se tuší na kolik asi? No, to samozřejmě bude podle zájmu, že jo? Protože teď zatím nemáme dočerpanou ani tu alokaci, kterou tam máme, takže pořád prostě jako čekáme na ty žádosti od těch obcí. A jak už jsem tady na začátku zmínila, tak my teď pracujeme intenzivně tedy na koncepci bydlení České republiky na těch 10 let dopředu. Ta měla být teďka předložena vládě v prosinci 2020, ale samozřejmě tím, jak ty 3 měsíce nouzového stavu se pracovalo hlavně na covidových věcech a podobně, tak se teďka uvažuje o nějakém 2měsíčním prostě prodloužení, ale v každém případě to bude někdy únor 2021. A co se týká toho zákona, tak ono tam opravdu došlo jakoby k mnoha změnám. Je pravda, že se některé věci z toho zákona vyřešily i jinými způsoby a MMR chce pojmout ten zákon jakoby šířeji a opravdu se tam věnovat daleko šířejí těm formám toho jednotlivého bydlení, takže ten zákon se bude jmenovat o dostupnosti bydlení, ale to, co tam bude opravdu jako hodně prioritní, tak to už bylo to zmíněné družstevní bydlení, protože to chceme opravdu jako velmi podporovat, řešíme to i v koncepci, kdy chceme nové nějaké dotační programy a další finanční podpory tomu družstevnímu bydlení.
a řešíme tam státní výstavbu, která by měla teďka vlastně v té první fázi být zaměřená na veřejně prospěšné vlastně profese, takže já nevím, lékaři, zdravotníci, ale i spousta jiných padaly na, minulý týden jsem byla na konferenci, tak tam třeba padaly takové návrhy, že nejsou kliničtí psychiatři a podobně, tak jako i tyto profese, prostě pokud bude ta obec nebo město potřebovat, tak by mohly využít státní výstavbu. Ta státní výstavba má jednu velkou výhodu, a to, že nenaráží na veřejnou podporu. Já tady nebudu vysvětlovat, protože to by bylo nadlouho, ale veřejná podpora nám poměrně dost jakoby komplikuje situaci ve stavebnicí. Jinak ty programy MMR mají tu výhodu, že tím, že nejsou svázany jako v zákoně, který je velmi těžké prostě změnit a podobně, ale jsou na bázi nařízení vlády, tak je to daleko operativnější. Takže teď na začátku vlastně ledna 21 budou novelizované i některé nařízení vlády. Týká se to vlastně vlastnického bydlení pro mladé, kde rozšiřujeme cílovou skupinu z 36 let na 40, takže to tam zvyšujeme a zase upravujeme podmínky tak, aby se do toho dostalo daleko více lidí, aby dotace byly příznivější v tom, že samozřejmě tam jsou některé maximální částky, které při současné vlastně stavu cen a podobně, tak už neodpovídají, takže je tam zvyšujeme. Tak to by mělo být na začátku roku 2021. Tak jsme napětí, co všechno se dostane do koncepce, jenom připomínám, a nemyslím to nějak špatně, že vlastně dneska už se bavíme o druhém zákonu nebo zásadní koncepci, která přichází ve volebním roce. Před chvílí jsme se bavili o důchodové reformě, nyní se bavíme o dostupnosti bydlení a všichni asi dobře víme, jaký vliv má politický cyklus na kvalitu zákona a případně včasném projednání v legislativním procesu. Ale to je něco, co nikdo z nás nedokáže odpovědět. Já možná bych poprosil Sašu Úlovou o to zhodnocení, že jsme se roky bavili o sociálním bydlení a najednou se máme bavit o dostupném bydlení. Z některých těch statistik vyplývá, že Češi podporují, aby tady nějaké zákon o sociálním bydlení byl. Ono, kdo by řekl, že nechce něco takového, ale v té chvíli, kdy se pak teda bavíme o těch nejrůznějších kategoriích, až třeba jdeme k těm lékařům, co chybí, tak najednou je to tam celá škála a není to vůbec levné. Myslíš si, že se to podaří České republice prosadit, že opravdu už se nebavíme jenom o úzkém segmentu, ale ta podpora má být opravdu masivní pro hodně skupin? No, já to vnímám spíš jako takovou odkládací taktiku, jako s tím zákonem o dostupném bydlení. Takže jako moc nevěřím tomu, že vznikne teďkon a jakoby, že se něco řeší. Ta situace se samozřejmě mění v tom, že čím dál tím větší počet lidí má problém s tím zaplatit si bydlení, tak když dám příklad sebe, tak já se svým příjmem si v Praze prostě nezaplatím bydlení, kdybych byla samoživitelka, tak si ho nezaplatím ani, jakoby mám 4 děti, tak si ho nezaplatím ani jako nikde jinde, jakoby že na to nemám, jo, mám 23 tisíc čistýho, tak kdybych měla živit tu rodinu a jakoby platit ten nájem, tak to prostě nedám jako z toho jednoho příjmu. Takže to jsem střední vrstva, že jo. Takže ano, jakoby je to rozšířený a prostě jako děje se i to, že vlastně, jako, a je to celosvětový trend, že z bydlení se stává vlastně komodita, investice a jakoby u nás je ta situace trochu jiná. Tady je jakoby mín toho, že by si někdo koupil jako fond velký bytový, jako třeba celou čtvrť, ale začíná se to dít taky. A na západě se to děje hodně a ty nájmy stoupají a ukazuje se, že ani výstavba vlastně jakoby ty statistiky ukazují, že ta výstavba nesnižuje ty nájmy. To znamená, že se třeba staví o 106 ve Španělsku nebo v Londýně, ale stejně jakoby ty nájmy jdou nahoru. Takže já si myslím, že my budeme muset přistoupit k tomu, co dělají na tom západě, a to znamená k regulaci nájmu. Jakože, a pak samozřejmě jakoby mohl být už jenom zákon o sociálním bydlení vedle a prostě, no. Tak pardon, chápu to dobře, že si spíše myslíš, že dříve, než vznikne nějaký zákon o sociálním nebo dostupném bydlení, tak dřív se dostaneme k nějakým těm mýtným deklům, jako ano, mají že jako nastane, jakoby, že jako my se blížíme k nějaký jako velký krizi s tím bydlením, takže to bude prostě velký téma v následujících letech.
Ještě možná se tě zeptám na jednu věc. Psala si o tom i článek a to bylo o jednom zajímavém výzkumu, který vznikl v rámci MPSV a to je o tom, jak Češi podporují či nepodporují sociální bydlení. A mě právě na tom hodně překvapilo, že jsem čekal, že vysoko bude, že prostě budeme podporovat někoho, kdo má nízké příjmy. A ono to bylo, že spíše ne. Lidé s nízkými příjmy, sice ta podpora byla asi 74%, ale spíše to šlo po jednotlivých sociálních skupinách, jako je samoživitelky, kde potřebuje náhradní rodinnou péči, rodiče s dětmi. Myslíš, že se dostaneme do té debaty, že budeme si říkat, kdo jsou ty skupiny, které podpoříme a které z toho už vyšoupneme? No tak já myslím, že ta debata se vlastně vede furt, kdo z toho už vyšoupneme, ale tak... My prostě jsme v situaci, kdy jako velké skupiny lidí mají problém s tím zaplatit si bydlení. Je to jeden z důvodů, proč lidé upadají do exekucí, protože se jako nezvládají platit ten nájem. A to jsem ještě, já nevím, se to zaznělo, protože já jsem neslyšela předtím vůbec, jak tam byl ten ale ty exekuce vlastně, tam je problém s těma příspěvkama na bydlení, že vlastně ty lidi, když mají jakoby fiktivně vyšší příjem, ale reálně ho nedostávají, tak ale jakoby ty příspěvky na bydlení se vlastně odvíjejí od toho příjmu, který nedostávají. No, takže to je zase jakoby věc, která jakoby, že to vlastně není cesta, jak ty lidi jakoby podporovat a oni jakoby platí drahý bydlení, jako příspěvky na bydlení jim na to nestačí, protože jsou v exekuci a jsou vlastně jako my je ženeme do té šedé ekonomiky, jo? Ten člověk jako i tím, že právě se spozdí, jakoby, že já nevím, člověk se stěhuje, nemá na kauci, tak si půjčí. To, že ty dávky se vyplácejí zpětně, tak jako tam je strašně moc situací, kdy ty lidi se můžou jako dostat do nějakých problémů a ty jakoby z mý zkušenosti, co znám já lidi, kromě toho, že jsem novinářka, tak jsem 10 let dělala výzkum na Smíchově v sociálně vyloučené lokalitě a s těmi lidmi jsem dodnes v kontaktu a sleduji jejich životní osudy. Takže prostě vidím, jakoby, jak vlastně strašně snadno oni se jakoby dostanou a to třeba jakoby celý život pracujou a pak najednou prostě, já nevím, onemocní něco a hned jakoby se dostanou do problému a ten systém náš nedává jim pomocnou ruku, když si žádají o tu dávku, jim třeba okamžitý pomoci, tak jim to většinou nepřidělejí. Tak jo, to tak jakoby, no já jsem úplně rozčílená, pardon. Odpočiň si chvilinku a po kritice, která ale samozřejmě je relevantní a důležitá, tak možná bych se vrátil zpět k té otázce, co je vlastně jakoby reálné do konce toho legislativního období, který máme do roku 2001, nějak reálně prosadit a reálně zlepšit. To je možná otázka na vás, co z vašeho opozičního pohledu, nebo tak řekněme to, tak sedíte v těch opozičních lavicích, je možné ještě docílit, protože skutečně i když se Ministerstvo pro místní rozvoj bude snažit sebe více, tak skutečně takhle velký zákon prosazovat bude hodně na knap. Tak jestli jsou nějaké třeba menší věci, které se mohou posunout podle vás dále a pokud možno v nějaké celopolitické schodě. Tak já jenom zkusím, aby takhle, jo? Protože přes ty rožky to je náročnější. Mám k tomu rozhodně jednu velkou dobrou zprávu. A to, že se máme od čeho odpíchnout jako země ve vztahu k různým druhům podporovaného bydlení. A to je těch 16 projektů, 16 obcí podpořených právě v rámci programu na MPSV. Jsou to jasné konkrétní zkušenosti pro několik stovek rodin, co funguje, aby si udrželi bydlení. A jsou to zkušenosti, do kterých byly zapojeni právě sociální pracovníci obcí, potom lokálně tamnější pobočky úřadů práce a samozřejmě nějakým způsobem obce zajistily byty. Někde to je i ve spolupráci se soukromými pronajímateli. A na téhle dobré zprávě chci ukázat, že máme ověřené v naší zemi, že to jde. A tohle ověření, já jako nechci do té historie se už vracet, ale jenom chci zdůraznit, mělo působit jako základ pro debatu o tom, co teda dál. A od toho jsme se měli odpíchnout a říct si fajn, když teda ty, já tady mám pár příkladů, Plzeň, Chomutov, Ostrava, Jihlava, Otrokovice, myslím, že i Pardubice v tom jsou tak. Když prostě tyhle obce ověřily, že jim koordinovaná spolupráce funguje a že stačilo, aby dostali extra peníze na tu sociální práci, na to doprovázení. A díky tomu, díky téhle vlastně relativně malé finanční podpoře, pak vracejí lidi do fungování
do toho, aby po nějaké době intenzivní podpory už mohly fungovat samostatně. A že kdyby toto jsme postupně jako země zavedli, v souladu se s touhle zkušeností, s těmihle městy, to aplikovali v dalších a dalších obcích, a nemusí jich být těch 6 tisíc, protože se to v podstatě týká těch 207 obcí s rozšířenou působností. Takže za mě, po této dobré zprávě, po tomhle tříletém ověření, že tohle je cesta vpřed, by měla přijít ta druhá věc. A nakonec já si přeju, aby to byl zákon, na něčem s odborníky mnohými pracuju, ale myslím si, že to hlavní je, aby všechny obce s rozšířenou působností a pokud možno i dvojkový obce věděli, že tohle funguje. A tohle rozšíření povědomí mě strašně chybí. A poslední věc se dovolím zdůraznit. Překvapilo mě, že to vlastně nezaznělo. Z pohledu ministerstev by toto měl být klíčový projekt, který se bude vyhodnocovat a na něj se bude navazovat. A to, že peníze na sociální práci je ten chybějící moment, aby fungovala podpora v bydlení, a že provázání sociální práce a bydlení je to těžké, co naše země jinak neumí, mně přijde jako zásadní poznatek, od něj se máme odpíchnout. Děkuji. Navážu otázkou na oba dva pány. Z toho, co jste tady vlastně slyšeli, a slyšeli jste i popis té reality, jak nám ho nabídla Saša, je neradostný, tak od čeho si teď co nejvíce slibujete? Že bude skutečně konečně nějaký koncepční velký zákon o dostupném bydlení a konečně si vyhádáme, jestli ta obec má povinnost nebo jenom dobrovolnost vyčlenit nějaký bytový fond, anebo že to bude opravdu těmi nějakými kooperativními příklady dobré praxe, že město po městu se shodne na tom, že to nezrujnuje obecní rozpočet a mnoha lidem se dá pomoc v bytové nouzi. Vy přímo máte kontakt prostě s těmi skupinami, o kterých mluvíme, tak od čeho očekáváte víc? Puste se do odpovědí. Děkuju. Já s dovolením a stručně jenom pár reakcí a pak se dostanu k té vaší otázce a navážu na paní poslankyni Richterovou. Bude se mi to dělat velmi dobře, protože... Pardon, možná ten mikrofon kousíček? Bude se mi to dělat velmi dobře, protože začala tam, kde já potom rád navážu, ale nedá mi to, musím varovat před tím, abychom se vraceli k 15. tak jak tady o něm byla řeč, a mysleli si snad o něm, že když ne náhradou za zákon o sociálním či dostupném bydlení, má být nějakou jinou vládní podporou pro dostupnost bydlení. Já jsem, a děkuju za to, byl jsem vděčný, měl možnost se jednání o 15. opak účastnit. Těch jednání bylo dohromady přes 40 hodin čistého času. A zodpovědně říkám, že drtivá většina z těch opatření jsou restriktivního charakteru. Například přídavek na bydlení, který měl nahradit obě ty dávky současné na podporu bydlení, byl restriktivněji pojat, častěji a intenzivněji pracoval s vyřazováním lidí z evidence úřadu práce, podmiňoval dávku na bydlení docházkou dětí do školy. Můžeme o tom debatovat, uslyším názory, proč je to dobře, ale nedá se nic dělat. Tam, kde není kompetence a kde není z čeho brát, tato podmínění povedou ke katastrofě. Děti, které za to nemohou, budou stiženi tímhletím nesmyslným nápadem podmínění dávky docházkou do školy a podobně. To znamená, to je jenom přípodotek k 15. Je to věc, ke které se nemáme v žádném případě vracet. Stejně tak čekáme od roku 2017 na verdikt Ústavního soudu ohledně oblastí se zvýšeným výskytem sociálně nežádoucích jevů. To jsou místa, která rostou jako houby po dešti, zejména v Ústeckém a Moravskoslezském kraji. Jsou to místa, ve kterých není dostupná dávka podpory bydlení, doplatku na bydlení. Jsou to místa, která vznikají v rozporu s tou konkrétní legislativní normou, třeba za podpory, systémové podpory, například Ústeckého kraje. Některé kraje, jako Olomoucký, postupují zodpovědně a opět ta opatření ruší, ale to jsou v tuto chvíli tisícovky lidí, kteří kvůli tomu nedosahují na podporu v bydlení. Stejně jako výstavba, chce se mi parafrázovat to, co tady zaznělo hned na začátku naší debaty, to budete na Ministerstvu pro místní rozvoj vždycky čekat, až to, co vymýšlíte, dopadne na pár jednotek lidí. Výstavba není úspěšným projektem, má minimální responsi od obcí a ukazuje to, že tudy cesta nevede. Výstavba je samozřejmě důležitá věc, ale co si budeme povídat? Program výstavba by
zacelil tu díru v té poptávce po dostupném bydlení těch nejpotřebnějších, tak jak byla, jak byly vysledováni v rozsáhlém výzkumu platformy pro sociální bydlení za 50 let. To znamená, nemá cenu si tady jako lakovat tu situaci těmito opatřeními. A tím se dostávám tam, kde jsem chtěl navázat na paní poslankyni. Já si taky strašně vážím toho projektu Ministerstva práce a těch 16 obcí. Je to opravdu východisko pro systémové řešení v Česku. Já si přeju, aby byl přijat zákon o sociálním bydlení, ale i ten bude velmi dlouho zacelovat rány po tom nezodpovědném privatizačním projektu z 90. let a ztrátě veřejného bydlení v obcích. Většina těch obcí už nemá veřejný bytový fond a jeho výstavbou se nedoplní tak rychle, jak je zapotřebí. A teď sleduji zblízka obrovské úsilí Prahy, magistrátu hlavního města Prahy, o tom rozmnožit ten veřejný bytový fond a vůbec to nejde přes obrovskou snahu stranického kolegy paní Richterové Adama Zábranského, kterého tady chci vyzdvihnout, protože si myslím, že tudy vede cesta. Ale i když bude chtít Praha být nějakým zodpovědným správcem veřejného bydlení, tak na to prostě touhletou cestou nedosáhne, protože ta ztráta je obrovská. A skrze tu sociální práci, na kterou někdy nakládáme mnohem víc, než může unést, toho můžeme docílit rychleji. Totiž ta podpora v sociálním bydlení má tři pilíře. Jednak to samotné bydlení, byty, ale ty jsou až na konci, protože předtím jsou právě sociální práce a dávkový systém. A v sociální práci se ukazuje, že 200 někdy vyhádaných 400 milionů a za to patří vděk Ministerstvu práce, nemůže stačit navíc než na necelé tři úvazky sociálního pracovníka na obci s rozšířenou působností. To je výsměch. Tohle není systémové pokrytí sociální prací v České republice. A na tyhle ty tři lidi nakládáme to obrovské závaží nedostupnosti bydlení. Takže, a já jenom, promiňte, tohleto dotáhnu, protože to navazuje na to, co tady zaznělo. V těch 16 městech a mnoha dalších vzniká pilotní projekt kontaktních míst pro bydlení. To je vlastně sociální práce spojená s, řekněme, bytovým odborem nebo s bytovou agendou města obcí. Ukazuje se, že když jsou ti lidé specializovaní a umí řešit jak podporu v bydlení, hledání potenciálního bydlení i na trhu, i u soukromých majitelů, i s podporou spolupráce úřadu práce a toho dávkového systému, tak tam ta cesta je mnohem rychlejší a efektivnější v řádu desítek, stovek lidí, kteří jsou na tom území potřební. Takže sociální prací, zmnožením té dotace nebo možná zrušením dotace a mandatorním výdajem na sociální práci pětinásobným, desetinásobným, což je zlomek toho, co jinak vynakládáme na jiná mnoha takzvaně systémová opatření, prostě zabezpečíme, že se lidem dostane podpora, kterou nezbytně potřebují. A to pak souvisí s tím, o čem jsem mluvil na začátku. Ten dávkový systém prostě musí udržet ty lidi v podpoře, dokud tady nebude dostatek veřejných bytů a to tady nebude mnoho desetiletí. Děkuji. Jestli to mohu shrnout, tak podle vás, kromě tedy toho koncepčního zákona ze zhora, když to tak řeknu, o sociálním či dostupném bydlení, vlastně stejně tak důležité skutečně, ať to není 16 obcí, ale ať je to, pokud možná, jsou to desítky a desítky, kteří si vlastní cestou dojdou k projektům, jako je ta šestnáctka. Můžu jenom minutu, protože to, co minutu říkáte, ne. Ne, to, co, tak dobře, 30 vteřin. To, co říkáte, je pravda, ale současně sociální práci a její financování drží v ruce vláda. Stejně tak dávkový systém. Já vím, že není snadné přes poslaneckou sněmovnu dojít k opravě toho dávkového systému, tak aby to bylo relevantní. Každá změna je větší a větší riziko, protože populismus ve sněmovně je extrémní a těch, kteří vědí, o čem je dávkový systém a jak má fungovat, je minimum. Ale to jsou systémová opatření a s tím je od spodu nic neuděláme. Poslance necháme chvilinku. Určitě paní náměstkyně bude na některé věci reagovat, ale nejdřív bych poprosil vás, aby vlastně z vašeho pohledu jste řekl, co může pomoct těm, se kterými se setkáváte, co jsou skutečně ty úplně nejníž, co jsou ty projekty, které jim můžou pomoci. Já se omlouvám, mám nějaký problém s dítětem, jo? Tak já jsem... Prosím. Já bych chtěl především říci, že sociální bydlení jako ve smyslu podpory nebo propojení bydlení se sociální prací vidím jako významný nástroj vůbec řešení bezdomovectví jako takového. No, což, protože ono je to vidět třeba i když si vezmeme, že maminka, která má děti, jo, se rozvede nebo odejde partner, jo, nebo něco se přihodí v jejím životě a ona se ocitne v azylovém domě, kde jsou společně další kumulace, prostě dalších problémů, dalších maminek,
Jo, a to si myslím, že jsou takové osobní tragédie, které možná my úplně nevidíme, jako z těch, ale vlastně toto je sociální bydlení, jako v tom smyslu té propojenosti bydlení, sociální práce vidíme právě v řešení třeba těch situací. Jo, zvlášť teda u těch maminek, snad, že se to týká jednotlivců, ale seniorů a... Já samozřejmě nechci nutit do nějakého paragrafovaného znění a nevím, do jaké míry to máte promyšleno, protože to gro té vaší práce je v současných podmínkách, ne v těch budoucích, ale máte pocit, že opravdu tahle pomoc na těm, kteří opravdu spadli na úplné dno, bylo by efektivnější, kdyby to v ruce měly obce, nebo skutečně by bylo vhodné nějaké centrální řešení, které se skutečně odvíjí od nějakých nadekretovaných dávek? Já bych na to odpověděl, protože my jako v rámci naší organizace vlastně máme, spravujeme, teď úplně nemám ty statistiky, jo, protože my, že v Ostravě to máme asi kolem 150 bytů, celkem asi v republice 300 bytů, kde jsou zejména rodiny, jednotlivci. A problém je, že my jako organizace pak neseme břemeno, protože my to máme jakoby v nájmu, vlastně s tím, že pak neseme veškeré riziko, jo, technické, jo, když třeba ten klient nezaplatí, odejde. A já si myslím, že tohle to by vlastně měla nést ta obec, protože to jsou občané vlastně té obce. Že my jako sociální pracovníci potom suplujeme v podstatě věci, které bychom vůbec suplovat neměli. Že přes sociální pracovník pak se stává, že sociální pracovnice tam opravuje, já nevím, zásuvky, jo, přitom by to, jo, teď trošku přeháním samozřejmě, jo, ale... Děkuji, jenom jsem chtěl vědět ten směr, který je podle vás hodný. Je více z vás, kteří chtějí reagovat, ale já bych nejdříve dal prostor paní Hanzlíkové, protože skutečně mám, když to tak řeknu lidově, pan Šimáček se úplně s vaším ministerstvem nyní nepáral v předchozí reakci, no tak to... určitě pár věcí možná vidíte trošinku jinak, tak prosím. My jsme říkali, že to nebude konfrontační, ale ono to musí být, takže já bych na to chtěla zareagovat. Já jsem tady nehovořila o sociální práci a o tom propojení z toho důvodu, že jsem se snažila odpovídat na dotazy. A hlavně jakoby nejdůležitější kompetence MMR je prostě výstavba. Ale já vůbec tady netvrdím, že výstavba by měla být na prvním místě. Já tam vidím přesně jako vy ty tři pilíře, které jsou neodmyslitelně musí být propojené. A to je dávkový systém, to je sociální práce, prostě sociální služby a vůbec i takové ty měkké aktivity, jako je prevence, ztráty bydlení a podobně. A pak tam je ten jeden pilíř, který se týká prostě těch tvrdých aktivit, takže té cihly, prostě to, té výstavby. A bez té výstavby to bohužel teďka taky nejde. A to z toho důvodu, že všichni víme, že v minulosti, a já se nerada vracím do minulosti, ale tohle je důležité si tady říct, ten problém některých obcí vznikl někdy před mnoha lety, kdy se prodal vlastně veškerý bytový fond obecní. My víme, že existují města, které i teď v současné době velmi dobře vlastně jsou schopni řešit tu situaci. A to z toho důvodu, že třeba nerozprodali úplně celý bytový fond, byli schopni daleko rychleji tedy ho obnovovat, rekonstruovat podobně, vědí, jak důležité je to propojení sociální práce se sociálním bydlením, takže neřeší třeba, já nevím, na začátku přijímání těch žádostí do bytů samotný odbor bytový, ale samozřejmě se sociálními pracovníky a podobně. Takže vůbec jsem tady netvrdila, že ta výstavba je úplně to stěžení, protože víme, že někde nám to funguje i za současných legislativních a dalších podmínek. Než se začnete přijít, já jenom jsem rád, že obě dvě strany, pokud to tak mohu říct, k tomu řekli své a myslím, že ta shoda na tom, že vedle té výstavby je důležité dobře zacílit sociální práci, to tady nikdo nebude popírat. Ještě jsem chtěl o jednu reakci poprosit druhou paní náměstkyni, ale Saša tady k tomu chtěla podotknout to, že jak se spěla to, jestli to má být povinný. Jo? Když to nebude povinný, tak se bude dít to, co se děje teď. Že vlastně ty lidi se pak přesouvají třeba tam, kde jsou střícní a ty obce mají problémy kvůli tomu, že vlastně dělají dobrou sociální politiku. A vlastně, a nebo se pak přesouvají do krajů, kde jsou nižší nájmy, protože prostě jsou strukturálně na tom hůř. A vlastně za situaci na tom severu Čech může třeba to, že spousta Romů se odstěhovala z Prahy a teď tam bydlí v nějakých getech a třeba o to bydlení přišli, takže dostali 30 000
aby tam šly, to je taky dlouhý příběh. A ještě jsem chtěla říct poslední věc, že když to nebude povinný, tak vlastně teď třeba mluví se o té výstavě a tak, ale teď ty obce se stále zbavují toho fondu. To není jako, to se děje od 90. let, ale já teď třeba vím, že v Duchcově prodávají zase celou čtvrť obec. Možná budeme teda já konečně profitovat z té privatizace. Ale že prostě v Praze několika městských částech se to děje, to pořád běží. Takže vlastně my se bavíme o tom, že bychom měli stavět, ale zároveň obce se zbavují svého bytového fondu. Takže já myslím, že to prostě musí být jasně daný, že se musí starat o svoje občany. Ještě neodkládej prosím mikrofon, protože tohle jsou dvě zajímavé věci, takže máš pocit, že by měl vzniknout nějaký tlak, ne-li zákonné omezení na to, aby už další bytový fond obcí se nemohlo prodávat? No, když to takhle formuluješ, to je na mě rychlý, to bych musela přemýšlet, ale v podstatě by měli, ano, oni by měli mít povinnost mít nějaký procento bytového fondu, mělo by to být aspoň 10%, aby nějakým způsobem ovlivňovali, to je ta hranice, kdy začínáte ovlivňovat ceny toho bydlení, v tom, to, ale já samozřejmě věřím, že to dřív začneme regulovat, jo, ty nájmy, takže. A ještě druhou doplňující otázku, vlastně ty jsi předtím říkala, že u toho sociálního bydlení je potřeba vyčlenit teda nějaký fond, ale víme velmi dobře z těch reakcí na to, když Ministerstvo práce a sociálních věcí řeklo, že by to mělo být na sílu, že by to mělo být povinné. Takže skutečně se zbouřily obce po celé republice. Já úplně nechápu a proto jsem se možná na začátku ptal, na koho všeho se můžeme shodnout, že má dopadnout ten zákon o dostupném bydlení, protože když nebude shoda na tom zákonu, tak se prostě neprosadí. A mě by teď zajímalo, jestli si myslí, že po té reakci, co jsme si zažili s tím prvním návrhem, je možné docílit toho, aby to bylo prostě, aby to byla povinná kvóta. No, já doufám, že, ale já mám pocit, že tehdy, když se jednalo o tom zákonu o sociálním bydlení, tak už to bylo s těma obcemi do značné míry vyjednaný. Jo? Takže je to samozřejmě všechno, ale třeba vysvětlovat, že vlastně nakonec v důsledku to pro ty obce bude výhodný, protože se právě nebudou přesouvat lidi, kteří jsou sociálně slabí a nebudou prostě vytvářet etický geta. Jo, ještě teda chci říct, že pokud má být nějaký sociální bydlení, tak to nesmí být, takže se postaví dům a ten bude sociální bydlení, že se to musí prostě rozprostřít. Děkuju. Já myslím, že je několik věcí, na které by paní náměstkyně chtěla reagovat. Já budu. Jenom jsem chtěl ještě jednu objednávku, jestli mohu, aby po reakci na vlastně tu historii o tom, co má být povinné, co nemá být povinné, možná ještě jednou větou jste se zmínila o tom, co zmínil pan Šimáček, a to je ta debata o přídavku na bydlení, který má nahrazovat dvě dávky. Ta reakce byla poměrně ostrá ze všech stran, tak jestli vlastně ministerstvo ten koncept do nějaké míry opustilo nebo přepracovalo, tak prosím tyto dvě věci. Tak já začnu nejdřív tím procentem povinnosti pro obce. Ano, od toho se upustilo a ono se od toho upustilo trošku i z racionálních důvodů. My všichni, co tady hovoříme, tak mám pocit, že když tady hovoříme, tak většina z nás hovoří o městech, o velkých městech. Ale zapomínáme na ten venkov. A je to o tom, o čem jsem tady hovořila i na začátku, že naopak ten venkov buď nemůže mít z nějakého důvodu určité procento nějakých bytů, protože prostě ty byty nebo domky, protože tam prostě nejsou k dispozici, anebo má naopak opačný problém, že má prostě, že se mu obec vylidňuje, že by naopak potřeboval nějaké procento od někoho jiného. Takže to byl jeden z důvodů. Mně určitě se líbí spíše ten způsob, který je využíván třeba hodně v zahraničí, ale už se začíná využívat i v České republiky. A to je to, že prostě pokud developer na území té dané obce něco staví, tak určité procento těch bytů bude určeno pro sociální nájemní bydlení. A vůbec nemusí být dáno, že to bude ve stejném bytovém domě. Může to být na jiném pozemku, někde jinde, to je jedno. Ale prostě, aby určité procento odvedl té obci. To samé může být i s pozemkem, že prostě pokud obec poskytne vlastní pozemek pro nájemní bydlení, tak to bude levnější, než pokud to bude nějaké komerční bydlení. Takže tyto cesty jsou, vrátím se potom k tomu k té sociální práci. Ano, ta sociální práce je neskutečně důležitá. Právě proto i byla zmiňována součástí toho zákona
o sociálním bydlení, který byl vlastně který vyšel z našeho ministerstva, a vlastně i ten projekt, o kterém hovořila paní poslankyně, tak vlastně vychází z koncepce sociálního bydlení, který předcházel tomu zákonu o sociálním bydlení, které připravilo Ministerstvo práce a sociálních věcí a o kterém jsme hovořili, že nebyl přijat. My každoročně žádáme Ministerstvo financí o zhruba o miliardu na sociální práci na obcích. Ministerstvo financí nám většinou napíše nulu. A my pak nějakým způsobem vybojujeme aspoň těch 400 milionů. Jo. Takže fakt je to jakoby těžké a těžké jakoby přesvědčit, jak je ta sociální práce důležitá. Ale já si myslím zase, že když se vrátím trošku k tomu covidu, že díky tomu covidu se to teďka ukázalo, jak je neskutečně důležitá sociální práce, jak jsou neskutečně důležití starostové na obcích, jak jsou neskutečně důležité sociální služby. Vyjímám zdravotníky, teď se nebavím o ten zdravotní stránce, ale opravdu teď se ukázalo, že to jsou jedni jakoby z nejdůležitějších skupin, které tady máme, které jsou hrozně důležité v takovýchhle krizových situacích. A samozřejmě, že si kromě pochvaly zaslouží také odměnu, která od nás plyne obou skupinám teďka z ministerstva. A pardon, já jsem zapomněla ten poslední. Jenom jednu větu k osudu přídavku, to znamená sloučeného přídavku na stávající dávky. Ano, se dívám na mé kolegy, moji kolegové, kteří tu právě mají na starosti tento zákon, tak v tuto chvíli vlastně zapracovávají ty poznatky z doby covidové, takže zákon má teďka odklad předložení do vlády do konce letošního roku, pokud se nemýlím, právě z tohoto důvodu. Takže jaký pak další důležitý zákon nám spadne do volebního roku. Další osud tohoto zákona. Dobře, děkuji. Já se omlouvám. Já sám tady mám vypsáno dalších asi 20 otázek, ale myslím si, že je důležité dát taky prostor vašim otázkám a vašim reakcím. Ani krátkou, prosím. A skutečně stál bych o to, abychom aspoň pár dotazů stihli. Takže se velmi omlouvám, podám mikrofon a poprosím, položte dotaz, kritiku, tak poprosím slečnu, připomínku. Dobrý den, já se jmenuji Blanka Vildová, jsem vedoucí odboru úřadu městské části Praha 13 a děkuji za tuto diskuzi. Myslím, že všechno, co tady zaznělo, je pravda, ale chtěla bych říct svoji zkušenost z naší městské části a vůbec i svoji profesní zkušenost. Já jsem nastoupila v roce 2000 na OPD na Praze 10 a tehdy byla sociální práce provázaná s dávkovým systémem. Velmi úzce. Dávky byly součástí toho pracoviště, oddělení péče o dítě, takže když vlastně byla nějaká rodina potřebná, tak se dalo na to reagovat okamžitě. Udělalo se šetření v rodině, dala se zpráva dávkařce a vyplatila se dávka a ta rodina nepropadla. Fungovalo to jako trampolína, takže vlastně ty rodiny se nedostávaly na to dno, jak se dostávají dneska. Bohužel neustálé volání pro transparentnosti jako vyplácení těch dávek způsobilo to, že jsme zavedli systém, který není takhle pružný a není propustný. Takže máme všechno vlastně v šablonách. Já jsem tuhletu zkušenost vlastně využila, když jsem nastoupila před 4 roky na Praze 13, kde je veškerá nebo většina bytů zprivatizována, potom je tam pouze 89 obecních bytů, ale hned v prvních 14 dnech se mi naskytla možnost, nebo tam bylo předjednáno na magistrátu, že si můžeme vzít 12 bytů pro sociální účely do svého, nebo vlastně pronajmout a dál je, vzít do nájmu a dál je pronajímat nebo podnajímat svým sociálně slabým klientům, ale to samozřejmě, než jsem od toho byla zrazována, že je to riziko kvůli tomu, že vlastně ty lidi nebudou platit a tak dále, ale díky vstřícnosti vedení se mi podařilo nějak vysvětlit, že je to nutné jako k tomu, aby ty lidi dál nepropadaly, mít minimum jako bytů, nebo tam už nějaké byty třeba s jako sociálně slabými byly obsazeny ty obecní, ale jako pro ty lidi, kteří se nám dostávají z terénu do téhle situace. Takže jsme vytvořili fond jako pro ta rizika, z kterého by se platily nedoplatky případný, a zároveň to se nastavily kritéria tak, aby se eliminovala rizika toho, že ty lidi budou propadat. Takže to bylo vlastně úzké propojení sociální práce
s tím, že vlastně ty lidi, vy potřebujete všechno, vy potřebujete cihlu, potřebujete i tu sociální práci, ale potřebujete i ty peníze nějaký na to dokrývání, takže tam musí být všechny ty za vlastně obsažený všechny ty kameny v té mozaice. A já teda v téhle souvislosti bych ještě chtěla říct, jako to je ta zkušenost naše pozitivní, která velice dobře funguje. Jako mohla bych tady mluvit o těch počinech, co se týče sociálního bydlení dlouze na Praze 13. Díky tomu jsme také získali asi možná, nebo nejenom díky tomu, ale i díky tomu se nám podařilo získat řadu ocenění, jako v národní ceně kvality a tak dále. Ale o tom nechci mluvit. Chci mluvit ještě o tom, že v této souvislosti bych chtěla varovat před šablonovitým řešením jakékoliv otázce sociální oblasti. Protože mě velmi znepokojuje to, že vlastně mi na jednu stranu, já jsem byla předtím na workshopu týkající se stárnutí obyvatel, a tam se mluví o tom, co všechno musíme udělat, aby vlastně jsme zajistili důchodovou reformu, aby jsme měli na ty důchody. A tady mluvíme o sociálním bydlení, ale přitom vlastně říkáme, to jsem byla před týdnem na školení, které se týkalo mladistvích, a tam říkáme, že mladí lidé si můžou dělat, co chtějí. Že mají právo si vlastně dělat, co chtějí, že nemusí chodit do školy, že se nemusí chodit vzdělávat, že vlastně není práce kurátora pracovat s dětmi, kteří se rozhodnou v 15 letech prostituovat a tak dále. Tak já bych jenom chtěla říct, že tohle všechno souvisí s tím, a hlavně ne v sociální oblasti šablonovitých řešení, ale provazovat všechno, o čem se mluví, protože všechno to je potřebné. Děkuji, já myslím, že na to jo, nějaká reakce bude. Jenom... Já budu mít velmi stručnou reakci. Já sama naprosto souhlasím s tím, co vy jste řekla. Bohužel stalo se, já nevím, v roce 2009, nebo pokud se nemýlím, že měla zůstat provázanost dávek a sociální práce na obcích. Že se to nemělo převádět na úřady práce, protože obce opravdu znají své občany, mají k něm nejblíž. A ať ti naši pracovníci na úřadech se práce se snaží sebe víc, tak prostě nikdy tam ten přímý kontakt opravdu tak blízký nebude. Takže tak to mělo zůstat, to s váma naprosto souhlasím. Je to škoda, dneska už je to asi nenávratně pryč. Už i sami obce, které dříve volali potom, aby se to vrátilo zpátky, tak už dneska i sami obce jsou tak rozděleny půl na půl. A ještě jenom malá reakce na co vy jste taky tady naznačila. My se tady točíme furt jakoby v jednom kruhu u jedné skupiny obyvatel, kteří samozřejmě potřebují tý pomoc největší, ale nezapomínejme na to, a to opravdu jenom dvě věty, že jsou tady skupiny obyvatel, které také potřebují to bydlení podpořit, a tady se zastanu paní náměstkyně a s výstavbou, protože třeba mladé rodiny, a to je pro nás, pro mě posledně taky důležité, mladé rodiny si začínají zakládat rodiny, tedy děti, až ve chvíli, kdy mají bydlení. A když to bydlení nemají, tak si založí tu rodinu samozřejmě později, a pak už mají třeba jenom jedno dítě, protože už další nestihnou a podobně. Takže díky tomu, že nemají bydlení, odkládají rodiny. A další věc, jenom druhá, jsou seniori, na ty taky nezapomínejme. Nejenom z důvodu, že bydlení je pro ně stále finančně náročnější, ale důležité je také přizpůsobit se seniorům, protože často bydlí v nevyhovujících bytech, které jsou bezbariérové, bez výtahů, bez futer, když potřebují, futra by potřebovali širší a podobně. Na to jsou taky programy, ale také by bylo lepší, aby byly rozšířené, aby se myslelo prostě na všechny skupiny, protože to má být dneska o bydlení, omlouvám se, tak jsem chtěla jenom ještě připomenout ty další skupiny a další problémy. Děkuji moc, já se jenom trošinku obhájím, jak jsem došel k tomu, že vlastně celý workshop primárně zaměřujeme opravdu na ty nejpotřebnější nebo na ty, na které se dotkne pravděpodobně to gro toho sociálního bydlení. A to z toho prostého důvodu, že když jsem si vypsal otázky k všem skupinám, mladým rodinám, seniorům, pak jsem si vypsal otázky o tom, jak máme nastavený daňový systém a podporu hypoték, případně družstevního bydlení, tak jsem skončil u nějaké 250. otázky a říkal jsem si, že by se nám ten workshop opravdu rozjel do neuvěřitelné šíře. A proto mně přišlo, že nejpodstatnější, konec konců jmenuje se to sociální ekonomické dopady, tak ty dopadají na ty, kteří jsou na tom nejhůře, že to zaměříme primárně na toto. Ale samozřejmě paní náměstkyně má naprostou pravdu. Ještě k tomu doplnění?
Já jenom chci navázat na paní Vildovou, která z té obecní zkušenosti vypíchla, že se vytvořili i fond rizikový, že tedy na obci získala tu podporu v tom bydlení a sama, že jako vedoucí řídí kapacity sociální práce. O těch rizicích a nějakém fondu na jejich hrazení jste mluvil i vy. Tady prostě jasně zaznělo pár prvků, jsou prostě zhruba čtyři. Jsou to ty provázané přiznávání dávek, nějaký bytový fond k dispozici, včetně krizových bytů, nějaký ten rizikový fond a dostatečné předvídatelné kapacity na sociální práci, ne handrkování z roku na rok. A že tyhle pilíře stačí a je poměrně jedno, zákon by byl lepší, ale pokud by to šlo jiným způsobem a bylo to stabilní a předvídatelné, tak by to taky fungovalo. A mě trápí, že neznám žádný konkrétní krok, který obě ministerstva pro místní rozvoj a sociální práce chtějí udělat, aby tato zjištění a tyhle výsledky z těch 16 obcí přetavily v koncepčnější přístup vlády, a to podloženo i těmi finančními dopady, protože se uspoří na veřejném zdravotnictví, uspoří se i třeba na výjezdech hasičů a tak dále a tak dále. Děkuji. A věřím, že paní náměstkyně by chtěla určitě reagovat, protože určitě některé spolupráce jsou, ale prosím ještě o nějaký dotaz. Třeba v rámci té odpovědi se k tomu dostaneme. Zajímá něco někoho? Prosím, poprosil bych o mikrofon tady k dámě. Marta Smolíková, Česká ženská lobby, otevřená společnost. Já tam vidím dva problémy. Jedno je, jak pomoci sociálně slabým lidem, které se ocitnou v nouzi, jak by k tomu měly fungovat dávky, sociální služby, provázanost, tam je řada nedostatků, ale potom problém s bydlením mají i takzvaná střední třída. Jsou to prostě lidi, ať už mladí nebo staří, co jdou do penze, prostě nájmy se neustále zvyšují a my se na to díváme. Tam souhlasím se Sešou Úlovou, že patrně bude muset dojít k nějaké regulaci, ale ty cesty, jakým způsobem o tom uvažovat, si myslím, že jsou ještě možná mnohem více na ministerstvu financí, protože my žijeme v zemi, kde takřka není žádné zdanění nemovitostí. Ty lidi, i když se bude stavět, tak si budou kupovat byty, které budou dál pronajímat na Airbnb nebo na kanceláře. Není tady žádná regulace o tom, co je byt, co je kancelář, pronajímá se to tak, co je zrovna výhodnější a na to, co je zrovna výhodnější, jakýkoliv prostor. Takže tam je mnohem více ještě oblastí, do kterých by bylo zapotřebí se zaměřit, protože i když budeme dávat dávky, doplatky na bydlení, tak s tou filozofií, že bude lepší, když budou stavět soukromí stavitelé, tak všechny tyhle ty peníze vlastně na nich budou vydělávat ty soukromí stavitelé, ty soukromí majitelé těch nemovitostí a nevrátí se to nikdy zpátky do systému. Takže k tomuhle tomu je zapotřebí také přihlédnout a ve většině zemí prostě ten, kdo má nemovitost nebo majetek a nebydlí v ní, tak prostě to je daněno jiným způsobem, protože to už je záležitost určitého přepichu. A pokud se prostě neřekne, že bydlení a právo na bydlení je určitá hodnota, která se musí nějakým způsobem společností ochránit, protože to je předpoklad k nějakému důstojnému životu, tak se nehneme z místa, si myslím. Děkuji. Já jsem to tady obhajoval, z jakého důvodu vlastně jsem si vybral jenom ten segment opravdu těch nejpotřebnějších, protože vy sama jste zmínila, co všechno je potřeba do toho zahrnout, ale možná ta otázka, jak je možné žít v zemi, která už předtím měla jedno z nejnižších zdanění nemovitosti, což je prostě nějaká daň, která vzhledem tomu, že jste třeba bohatší a máte více nemovitostí, tak prostě více zaplatíte do té společné kasy. Já mám jednu věc, chvilinku. Tak vlastně ještě jdeme níže tím, že daň, která třeba nebyla dobře konstruovaná, daň z nabytí nemovitosti, taky bez náhrady zrušíme. Prosím? Já jsem jenom chtěla říct, že právo na bydlení vlastně je v paktu o sociálních právech, na kterém vlastně vznikla Charta 77. Jakože vlastně my to máme jakoby zakotvený v našem ústavním pořádku, ale vlastně vůbec to reálně není. Jo, tady. Nebavili jsme se vůbec o ubytovnách třeba, že jo. Máš pravdu. Chci se jenom zeptat, jestli na to máte nějakou rychlou reakci, kam až tohle může dojít, že prostě nemovitostní, nebo daň z toho, že něco vlastním, tak to jakoby v Česku jsme chtěli srazit skoro až na nulu.
Nevím, jestli ještě opravdu 7 minut před koncem naší debaty otevírat takhle velkou debatu. Ne, všichni kývají, že ne. Děkuji, i to je odpověď. Jaká nějaká další reakce, dobrý dotaz, poznámka je v publiku? Tak poprosím o mikrofon. Děkuji. Tak dobré odpoledne, Martina Štěpánková. Já si jenom dovolím stručně 3 poznámky. Jedna asi, a ono to tady trošku už se řeklo, ale já si myslím, že je prostě vedle té ústřední roviny klíčová prostě úroveň těch obcí. Mnohem klíčovější, než se to tady zmiňovalo, protože některé i ty pozitivní příklady ukazují, že prostě pokud ty obce chtějí, tak ten prostor existuje. Martin Šimáček hovořil o vlastně určitém populismu, který je ve sněmovně. Bohužel ten populismus je vlastně v té oblasti bydlení i na těch obcích a to velmi komplikuje to řešení, protože v mnoha regionech, kde ten problém je největší, tak dostatek bytů je, ale je to vlastně o té politice, která na těch obcích je ve vztahu k tomu bydlení. Druhý problém, který je velmi spjat s tou cílovou skupinou, o níž vy hovoříte, tak je diskriminace v bydlení, která je prostě objektivní, existuje a protože u mnoha lidí není problémem té bariéry vlastně otázka tolika peněz, protože ty dávky na bydlení zde jsou, můžeme se bavit o tom, jak dalece třeba fungují nebo nefungují, ale prostě řada těch lidí platí velké peníze na ubytovnách z dávek, protože prostě nedostanou bydlení v bytě. A s tím ještě poslední 3. poznámka, co mě vlastně osobně teda hrozně štve, a to je vždycky debata o zneužívání dávek. Já si myslím, že prostě je potřeba, aby zejména i politici vlastně se tomuto vyvarovali a prostě nehovořili o tom, že, nebo když se vlastně mluví o dávkách, velmi často se hovoří o zneužívání a to si myslím, že je vlastně chyba a často jsou pak ti lidé vnímáni, kteří dávky pobírají jako zneužívači dávek a často to vede k tomu, že si o ty dávky nežádají lidé, kteří na ně mají nárok, protože se vlastně stydí a nechtějí být takto vnímáni a potom to vede možná ještě k většímu pádu do chudoby, ve které by v podstatě být nemuseli, protože ten stát si systém dávek vytváří, aby tomu to zabránil a tou politickou rétorikou vlastně ty lidi dostává do velmi prekérní situace. Tak já myslím, že to je dokonalé shrnutí, že k tomu už není mnoho co dodat. Já vám v této chvíli poděkuji a vlastně bych to vyhlásil i jako závěrečné slovo, protože tam zaznělo všechno podstatné. Děkuji všem panelistům, že se účastnili této debaty. Děkuji vám, že jste kladli otázky a v této chvíli vás pozvu na kávu a potom pokračujeme dál. Díky. Byla akce, kde jsem byla. No, ale...